this went a little like this. Vítáme diváky Ústecké TV u druhého dílu našeho pořadu Dva v jednom městě. První jsme byli v Mostě, to je Markovo město, a dneska jsme v Ústí nad Labem, to je moje město. Přátelé, tady bydlím já. Tady bydlíš, jo? Hezký. No, tady úplně ne, to je výletní zámeček Větruše, ale začínáme tady proto, že odsud je vidět celý město. Aha. Tak sleduj, tamhle z Dymadla. Hrad Třekov. Aha. Setúza, bývalá Setúza. Mariánský most. Mariánská skála, obchodní centrum Fórum, Německo, Francie, Amerika. A zase zpátky jdu Ústí nad Labem. Máte to hezký, ale chtěl bych nějaký adrenalin, člověče. Adrenalin? Mm. Ty chci startovat adrenalinem? Mm. Tak se jdem zastřílet. Na růže? Na ne, na paintball. Tak to je dobrý, jdeme. Tak jdeme. Jdeme lanovkou, což je nejdelší lanovka v České republice bez podpěrného sloupu, kamaráde. Jdeš skákat? Jdu skákat. Co to má? Tam mám vlastní výstroj. To je bláze. Jdeme na to. Tak vás vítám na paintballu, pánové. Tohle je sice klubové hřiště, paintball klubu Alligator, nicméně ve spolupráci s nima vlastně provozujeme paintball pro širokou veřejnost. Může se vlastně kdokoliv, děti od těch 15 let za doprovodu rodičů. Ty vole, hej, ustav. Máme bojové vozidlo pěchoty. Nacpeme do nich 10 lidí, vozíme po hřišti v malém tankodromu a potom samozřejmě nahoře na ploše toho letiště samotného, kde to vlastně rozpálíme, co to prostě dá. Tak co, dobrý, ne? Je mi nějak blbě od žaludku. Za to já jsem si to užíval, mám hlad, docela nepom se najíst. Tak jo. Jo, tak jdem. Tak vlezem, pojď. Já vás zdravím. Nazdar, čau, jak je v rádiu, dobrý? Super. Jo, super, jo. Takže pánové, máme hlad. Chceme to nejlepší. To nejlepší chceme. No jako vždycky, jelena na divoko s tím, že 3 druhy masa, 2 druhy knedlíčku a zelí špenát. A dobrý sosíček k tomu, dvakrát. Takže pánové. Wow. Takže tam proběžníček, housklenutě, zelí špenát. Vypadá fakt nádherně. Tady na to pivečko jezdí z celého kraje, protože to je vlastně tank, respektive mini pivovárek, kde vlastně oni to uvaří. To je jediná 12ka nepasterizovaná v tomto provedení. S tím, že všechny živé kultury půjdou do tebe. Aha, Tak dvakrát kultury. Pivečko. Raz, dva, tři, čtyři, čtyři z tanku a pec. Ano. Tak na zdraví. Perfektní pivo. Já teda šniten. Mimochodem vlastně slyšeli jsme, že se po tomhle pivu prdí a krká, je to pravda? A víš proč, Kamile? Ne. Protože tam právě není to COčko a ten top gas, takže proto. Vlastně co bude dobrý, až přijdem příště? Buď si příště pro vás uvaříme zelené pivo. Zelený pivo? Zelený pivo. Věci. Jedinečná záležitost. Ale se musí chodit celý Ústí, ne? Chodí sem celý Ústí. No a teďko sedí na zahradě Vinechládek, mistr v boxu a olympionik. To? Zaboxujem si, ne? Zbláznil. Pojď, ale dělej, kdo s ním půjde, pojď. Raz, dva, tři. Dobrý den, dobrou chuť. My se omlouváme, že vyrušujeme, ale... Že jste se jenom tak polku, jo? Zdenku, slyšeli jsme, že jsi široko daleko nejlepší boxer. Sadili jsme se s Markem a já prohrál. Nedal bys si se mnou jedno kolo? Tak jestli to tvoje poslední přání, tak proč ne? Tak zítra ráno se těším v ringu. A protože páni tvorstva jsou nadláblí, tak jsme se rozhodli, že dáme nadlábnout i zvířatům. Byla to fuška, ale jsme v Ústecký zoo. Nahoru je to totiž strašně do kopce. No jo, ale dolů je to z kopce. To je pravda, ale pozor, nejenom, že jsou tady zvířata, ty jsou všude, ale vy si můžete vyzkoušet zážitek. Dobrý den, Věra Vrabcová, Ústecká zoo, my vás zdravíme a ptáme se vás, jaký zážitek si tady vyzkoušíme. My jsme tady u slonů, takže tady nabízíme dva typy, buď celý den chovatelem slonů, anebo jednorázové krmení a kontakt se slony, takové to pňuchňání a pošmejklování. Wow. Je, můj malý pejsek se tak těší na slony, konečně uvidí něco pořádného. Pořádně velký zvíř.
pilíře. Já ho musím zklamat, protože oni by se sloni pejska báli. A tohle jo? Musíte nechat venku. No jo, Doberman bonsai. Drsnej. Tak ti necháme venku, hold. A my se jdeme podívat na to, co si i vy můžete vyzkoušet na vlastní kůži v Ústecký zoo. Jdeme, hele, Lenka Tousíková. Je, ahoj Lenko. Ahoj, kluci. Přátelé, tohle je mis, krásná, od hlavy až patě. Ty jdeš do zoo, na slony. No, jde se podívat. Tak pojď s náma. Jdeme žít ti sborem, za tím prvním volem. Prosím. Uděláme pěkně trvalou a dáme na bumbák, pojď, dáme na bumbák, nabumbáme, no. Přátelé, podívejte se, tak to je nejdražší a nejexkluzivnější vysavač Ústí. Lenko, máme pro vás na závěr takový úkol, abyste nám ukázala, že nejste žádná primadona. Pojďte si podívat, co tamhle ta chala udělala, takový velký bobík. Co nám to udělala, Kalička, tak jenom bychom poprosili, jestli byste to uklidila. Okay, tak nejsem žádná primadona, jak si řekl. Tak já to uklidím. Uklizeno. Přátelé, Ústeckou zoologickou zahradu vřele doporučujeme. Navíc jsme tady na závěr potkali jednu filmovou hvězdu. To je Ňuňák. Vy asi znáte spíš jako Amose z filmu Dva lidi v zoo. Tam byl ještě malinký a podívejte, jaké je z něj dneska hala má. Teda to je bazén, člověče, ten má koupáníčko, podívej, lachtan. Já bych se taky potřeboval vykoupat. Žádný problém, spíme v hotelu Bonaparte, tak jdem. Dobrý den. Já vás vítám na hotelu Bonaparte, můžu vás tady provést, prosím. Máme rádi. Tak, tady se, pánové, nacházíme v restauraci. Právě jsme přišli na terasu. A tohle to jsou naše luxusní pokoje. Tyhle prase, tady je to pěkný. Přátelé, tak tohle právě je pravý. Co tomu tady říkáš? Perfektní hotel, fakt super, akorát mi zajímalo, kde je to místo, jak dostali ty sedláci na budku, jak se říká, že dopadne jak sedláci u Chlumce. To vůbec nebylo tady, to bylo Chlumci nad Cidlinou. Tady dostali na budku vojska na pohona Bonaparte, kamaráde, tenkrát je ved nějaký fanda. To byla pohádka na dobrou noc a my se jdem vyspat na ten zítřejší box. Ráno. Nespí. Ještě předtím máme trénink, člověče. Na masíru tě jdeme běhat do chemičky. Rád ti na toho boxéra připravím, kamaráde. Za chvilku máme... Au! Ještě si budem zaběhat, jo? Do chemičky, jo? Dobrý den, statní muži. Dobrý den. Běží se tady ten půlmaraton? Ano, půlmaraton, to ví, prosím. Díky. Děkujem. Prosím vás, můžeme se zeptat, co je to tady za ten trubkový labirint, jestli to náhodou nevíte? To je naše nový provoz nízkomolekulární pryský žic. Tam vyrábíme naše zelený pryský žic, který se používá do aut. Aha, to znám, to je celosvětově známý. Jo, to je, jsme celosvětový líder, prodáváme všude. Všude, no. Všude. A vy jste kdo tady? Já jsem Paul Jani, generální ředitel spolku. Jo, dobrý den, pane řediteli. My tady trénujeme na půl maratonce. Já taky trénuju, běžím já. Tak půjdeš s náma.
bych si dal ten vlašský salát. Je to samý. Ne, na Hugo Boxe ještě budete rakvičku, jo? Radši, rakvičku pro něj. Já jsem tady jako první pomoc, kdyby náhodou. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Takže začnem. No tak si zkus třeba tady to. Tak to musí na doktora vypadat. Tady to je, hele, tady to je dentální studio. Jsme tady dělají dokupy. Člověče, mimochodem, stáhl jsem si takovou zajímavou aplikaci. Chtěl jsem, že to udělat sám, zubní vrtačka, hele. Prosím vás, kamarád dostal pěstí na boxu, nemohli byste se na něj podívat, bolí ho zub. Tak já si podívám, jestli paní doktorka má volno. Jo, chviličku to má, tak já si jdu zeptat, jestli nás veme, jo? Dobře, děkujeme. Tak jo, pojďte paní doktorka, jestli nás podívat. Děkujeme, paní doktorku, můžete se na něj podívat, toho stalo pěstí na boxu a bolí ho zub. Chcete se? Zoubky se vám nechvíjou, tak, tak uděláme si radši rentgen, ale jo? Jo. Takže zoubek je v pořádku, není tam žádná zlomenina, takže byste se viděli zhruba za měsíc na kontrole, jo? Zlomenina? Co kdyby se mu zlomil ten zub? Kdyby se mu zlomil, samozřejmě by záleželo jak, ale dalo by se to vyřešit za 2 hodiny tady u nás. Za 2 hodiny? Hmm. Jako na místě, jo? Ano. A jak? Vám ukážu hnedka. Pomocí tady toho přístroje vlastně nejdřív naskenujeme zkusy touhle kamerou zub. Mm-hmm. A okolní zubem jsme viděli, jak to kouše, tak. Mm. Potom tady v tomhle počítači vlastně vytvoříme základní design a pošleme to do frézy. Jde se z keramických bločků, vyfrézuje zub. To je dobrý, si musí chodit nějaký celebrity na to, ne? Takhle dělat zuby. No, chodí nám se mnou. A kdo třeba? Hanka Maštíková. Hanka Maštíková, ona má pěkně bílý zuby, to má od vás tady. Má vybělený od nás, no. Fakt, jo. Mm-hmm. A uděláte nám to taky? Jestli chcete, tak můžeme jít. Jdeme na to. Domluvil jsem ti bílení zubů. Hotovo. Ukaž ty zuby. Já to mám furt ve 3D. Přátelé, až půjdete někdy spruzelý od zubaře jako já, zajděte si do 3D kina v obchodním centru Forum. To vám zvedne nálad. Dobrý den, pánové, co se natáčí? Tady točíme, no. Tady je zakázáno točit. Ve 3D? Ne, zakázáno v celý budově. Musí ani ve 2D, jo? Musí povolit jenom pan ředitel. Aha. A my tady točíme. A vy povolení, máte povolení od pana ředitele? No nemáme. Tak se můžu na správu centra nebo za panem ředitelem, jinak ne. Tak já zavolám panu řediteli. Zavolejte pane řediteli. No ahoj. Prosím tě, je tady ochranka a my tady počkáme, díky. Dobrý den, děkuji, já se o pány postarám, já už se provedu tady sám. Ahoj, tak je to pořádku. Co nám to tady děláte? Točíme tady, ve 2D. Ve 2D točíte, no to jste měli dřív nahlásit. Mohl by si nás chytit za ruku a províst nás tady. Ne, když pojete se mnou, tak se vám opravdu nic nestane, jako. Tak jdem. Jsou hezký, veď? Opravdu mu to moc sluší. Příště ho sem zase pozvu. A protože byl Kamil u zubaře hodnej, tak ho teď vezmeme do dětského koutku. Yeah. Kamilku, pojď na klouzačku. Yeah.
Ne, ono, tadyhle to má ty a musí to do sebe zapadnout. No jo, jenom, že ty jsi to vyrval, že jo, z toho. Ne, to je slepený, tam je zapadnout. My to spravíme. A tady v klíru z vás udělají konečně pořádný chlap. Dobrý den, jsi potřeboval něco s hlavou, jo? Určitě. Tak jdeme na to. Super, ne? No, to je nářez. Jsem hrozně moc rád, že jste k nám přijeli. Kluci, a běžte tam, odkud jste přijeli. To znamená na lanovku. Takže vážení přátelé, pokud by se vám někdy povedlo zabloudit do Ústí nad Labem, tak doporučujeme úplně všechno, co jste dneska viděli. Tak čau příště. Monty, pojď.